dá někdo 2 chytáky, číslo 10, číslo 9, dá někdo 3 chytáky, číslo 9, dá někdo 4 chytáky, 4 chytáky, číslo 2, 4 chytáky pro číslo 2, poprvé 4 chytáky pro číslo 2, po druhé dá někdo 5 chytáků, nedá, takže číslo 2, po třetí. Pět chytáků pro číslo 15, poprvé pět chytáků pro číslo 15, po druhé a dá někdo 6 chytáků, číslo 16, 6 chytáků, 6 chytáků poprvé, 6 chytáků po druhé, 6 chytáků po třetí pro číslo 16. Květinami z roku 1931. Vyvolávací cena 2 chytáky. Kdo dá 3 chytáky? 1, 15, 19, 4 chytáky, 5 chytáků, 6, 6 chytáků pro číslo 1, poprvé, dá někdo 7 chytáků, někdo tak 6 chytáků, pardon, 7 chytáků pro číslo 1, po druhé a 7 chytáků pro číslo 1, po třetí. Sedm chytáků pro číslo 12 a 1, 8 chytáků, 9 chytáků po druhé a 25 chytáků pro číslo 1, po třetí. To je z roku 2008. Vyvolávací cena 4 chytáků, kdo dá 5, 6, 7, 8, 9, 9 chytáků pro číslo 12 poprvé, dá někdo 10, nedá, 9 chytáků pro číslo 12 po druhé a 9 chytáků pro číslo 12 po třetí. Vyvolávací cena 10 chytáků, kdo dá 11, 20, 20 chytáků pro číslo 10 poprvé, 20 chytáků pro číslo 10 po druhé, a 20 chytáků pro číslo 10 po třetí.